8 kilogramů, do modrého rohu nastupuje Macek Ondřej z Vagabund Gym, který má na kontě jeden zápas. Proti němu se v červeném rohu utká Slezák Petr. Thank you.
Pauli jdeme do druhého kola. Ah!
6 zápasů, vyhrává na body 2-0 borec z Modrého rohu Macek Ondřej. Jelikož se nám blíží, sice pomalu, ale už konec, ale to ne, protože...